Složitý zápas, zejména v jeho úvodu, má za sebou rozhodčí Petr Hocek. Petře, když jste odpískal ten pokutový kop v úvodu, byl jste si v tu chvíli jistý, protože okamžitě jste tasil červenou kartu, ten verdikt byl na první dobrou jasný. Ano, byl jsem si jistý, jelikož se hráč Mosquera dostal před hráče Santose a z mého pozičního postavení jsem viděl, jak hráč Santos zatáhnul, vlastně jak se říká, za záchranou brzdu a chytilo za rameno a stáhnul ho, kdy hráč Mosquera mohl jednoznačně zakončovat a tak tím zmařil zjevnou brankovou možnost soupeřova mužstva. Proběhla konzultace s videorozhodčím, co jste řešili a pokud jste něco vůbec řešili? Ano, řekl jsem mu tuhle tu vlastně informaci úplně stejnou de facto, co jsem vám řekl teďkon a on mi řekl, ano, potvrzuji, vidím to samé, takže nebyl důvod něco řešit jiného u monitoru. Jedna věc je pokutový kop, druhá věc je následná červená karta. Bylo to bez snahy podle vás hrát míč? Každopádně bylo to držením, což znamená, že to je červená karta a pokutový kop. Tam není žlutá karta, není, když je to ve zjevné brankové možnosti a je to držením, tak je to červená karta. Jak složité pro vás bylo vstoupit takto výrazně do tohoto zápasu, hned vlastně po 60 vteřinách? Byl jsem si naprosto jistý, že to je prostě pokutový kop a červená karta, tak jsem do toho takhle vstoupil. Prostě takhle jsem do toho vstoupil. Děkuju. Tak jo, já taky.